Začíná váš literární podcast s Márií do světa příběhu. Agentúra REM. Literárny podcast s Máriou do sveta príbehov vám prináša REM, občianska tisková agentúra. Nielen oko, ale aj príbehy sú oknom do duše. Povedala by som, že aj takým mostom od duše k duši. Vítam vás pri ďalšom vydaní literárneho podcastu s Márií do sveta príbehu. A na čo sa dnes môžete tešiť? Dajte si šálok čaju, dobrú kávičku, alebo sa len tak započúvajte, pretože aj dnes to bude veľmi pestré. Ako to dopadne, ak sa básnik s láskou k hudbe stretne s umelou inteligenciou, aby si splnil sen? Svet českej literatúry žasne. Do výberu iba 10 kníh z celého sveta, ktoré tak majú veľkú šancu zažiariť, aj na filmovom plátne sa dostal román českého autora. Reč bude o románe Nepatrná strata osamelosti. Rozprávať sa budeme s autorom Elim Benešom, držiteľom literárnej ceny Magnesia Litera, a ktorý vám exkluzívne pre náš literárny podcast prečíta malú ukážku z tohto silného príbehu. Túžite napísať príbeh, ktorý nosíte v hlave a nedá vám spať, ale neviete ako začať? Nie je to veľká veda. Dnešným dňom spúšťame pre začínajúcich autorov okienko kreatívneho písania. Spolu nám to píše. Od mikrofónu vás zdraví a príjemné počúvanie praje Mária Hušová. Literárny podcast s Máriou do sveta príbehov vám prináša REM, občianska tisková agentúra. V dnešnom úvode sa chvíľku povenujeme poetom, skladateľom básni a balád. Štart mojej literárnej cesty začínal krátkými básničkami, načmáranými na rôzne papieriky, ktoré mi prišli doma pod ruky. Mnohí to isto poznáte. Taký záchvat tvorby, keď sa nesiete na vlne tvorivej energie. Okrem toho však milujem aj spev, ktorý som asi ako jediná z rodiny nedostala do vienka. Posledné roky som túžila, aby niekto moje básne zhudobnil. Túžila som ich počuť z veľkolepých pódií, naspievané krásnym hlasom. Cítila som, že by mohli vyjadriť pocity mnohých a že by mohli byť naozaj krásne. Myslím, že o tom ako poetka nesnívam jediná. Moje nádeje však skončili veľmi rýchlo, pretože pár známych z hudobného sveta, ktorých som oslovila, zostali iba pri zdvorilých sľuboch, takže nič. Prišla však umelá inteligencia a aj keď sa k nej staviam s nadšením, ale predsa obozretne, po dlhom váhaní som nakoniec zahrešila. Nečakala som žiaden umelecký výkon, ale skúsila som 1-2 hudobné programy a musím priznať, že som bola ohromená. No a pár z nich vám počas dnešného podcastu pustím. Občas niektoré písmenka popletie, no trénuje. Vlastne ma to inšpirovalo k jednému skvelému projektu, na ktorý sa dúfam už čoskoro môžete tešiť. Takže počúvajte podcast s Márií do sveta príbehu a sledujte sociálne siete Media and Education in your hands, ako aj REM, občianske tiskové agentúry, a včas sa všetko dozviete. Takže, milí priatelia, prvá z mojich zhudobnených textov, skladba Tvoja. Minulosť s tebou som navždy spútaná, letím ako orol, čo najďalej od teba. Zlomil si mi krídla, už neodletím, už neodletím. Otrokár, stále si voľný,
letím, už neodletím. Otroká, stále si voľný, tvoje srdce môže milovať zas a znova, zas a znova. A ja budem toľkokrát umierať, aby som opäť a opäť povstala, povstala ako Fénix z popola. Koľkokrát môžem zhorieť, dúfam, že ešte raz a naposledy, aby som letela. Kto by nechcel vidieť svoj príbeh nielen na pultoch knihkupectiev, ale aj na filmovom plátne? Gratulujeme Elimu Benešovi, českému autorovi, pretože práve jeho kniha, a dokonca debut, Nepatrná strata osamelosti, sa dostala do prestížneho výberu medzi tituly s najväčším potenciálom na filmovú adaptáciu a už čoskoro 16. februára bude predstavený viac než 180 filmovým profesionálom na festivale Berlinale Berlin International Film Festival. Zdôrazňujem, že do tohto výberu sa dostane iba 10 kníh z celého sveta, takže ide naozaj o obrovský úspech. Je to vôbec po prvýkrát v celej 20-ročnej histórii existencie Books at Berlinale, kedy sa do tohto výberu dostala česká kniha, teda kniha českého autora. Počúvate literárny podcast z Márii do sveta príbehu s Máriou Hušovou a teraz už sľúbený rozhovor s Elim Benešom, autorom knihy. Rozhovor vám přináší REM, Občanská tisková agentura. Podarilo sa vám niečo, o čom sníva mnoho spisovateľov a váš príbeh má veľkú šancu na filmové spracovanie. Aký je to pocit? No, je to samozřejmě dobrý pocit, to bych lhal, kdyby ne, protože když jste jednou česky píšící český spisovatel, tak ty šance na jakýkoliv velký úspěch jsou asi relativně dost malý a samozřejmě každá ta externí validace vás potěší, takže jo, pocit je to dobrý. Nemusí se samozřejmě nic stát, není nutný do toho vkládat zase tak velký naděje, ale každopádně to, co se nepodařilo někomu jinému, tak se podařilo mýmu románu, tak člověk má samozřejmě radost a je potěšený. A čím si myslíte, že právě váš příběh tu porotu zaujal? No, to je dobrá otázka. Ono u těch porot je to vždycky tak, že tam hraje plno externích vlivů, nějakou roli, a takže za to já mluvit nemůžu, ale pokud posuzovali jenom román jako takovej, tak si myslím, že asi zaujalo to, že ten příběh toho románu je silný, že to není nějaký niterný nípání se v sobě, což dost často samozřejmě pro filmové zpracování jako problematický, pro literaturu je tohleto prostě jednodušší. Takže je možný, že to je prostě ten velký epický oblouk, který tam ten hlavní hrdina udělá a vůbec jako atraktivní ty kulisy jako takový. Prečo právě téma holokaustu? Můj román se označuje jako román o holokaustu, ale není vlastně o holokaustu. Můj román začíná 2 dny po konci války druhé světové a k holokaustu se flashbackama vrací jen velmi, velmi málo, ale samozřejmě má obrovský vliv na mýho hrdinu, který holokaustem prošel a přežil ho, respektive přežil koncentrační tábory a pochod smrti. A já jsem to téma nezvolil úplně náhodně, jednak v rodině příběhy z koncentráku máme, to je jedna část, ale hlavně ta druhá, já jsem prostě zvažoval, nebo já jsem poslal nějakou mezní situaci pro mýho hrdinu,
to bylo úplně na začátku a chtěl jsem, aby ten hrdina byl prostě velmi, velmi sám na tom světě nebo osamělej. A pokud jsem nechtěl prostě psát nějaký úplně mezní situace, nevím, uvíznul někde v podzemí nebo v raketoplánu nebo něco, tak úplně organicky se samozřejmě nabízelo tohleto téma, kdy ten hlavní hrdina vlastně úplně, řekněme, přirozeně a historicky jakoby podloženě mohl zažít ten příběh nebo zažívat ten příběh a to je prostě totální ztráta majetku, kamarádů, rodiny, prostě v podstatě absolutní ztráta všeho. Hovoríme o hlavnom hrdinovi a vlastne sa tak naskytá otázka. Vy ste vychádzali samozrejme z historických faktov. Existovala v skutočnosti aj postava tohto chlapca, je skutočná? Ne, jako taková určitě ne, nicméně já jsem, protože už ten román je, řekněme, historicky usazený, tak jsem rozhodně si nechtěl vymýšlet, není to alternativní historie, není to nějaká ani kontra historie, takže chtěl jsem už jenom vlastně z úcty k tomu tématu. Jsem měl mít všechno podložený a samozřejmě já jsem asi 2 roky předtím, než jsem vůbec začal psát, tak jsem 2 roky rešeršoval a věnoval jsem se důkladně výzkumu, takže vlastně dá se říct, že všechno, co se v tom románu stane, tak se ve skutečnosti nijak stalo někomu, ale ten hlavní hrdina je samozřejmě součet nějakých klidně třeba 100 lidí a 100 různých historek a 100 různých okolností. Takže není to psaný podle jedné osoby, ale samozřejmě před obraz nějaký mám. Je to veľmi silný príbeh. Ako autorka viem, že aj samotným autorom sa niektoré časti ich príbehu píšu veľmi ťažko, pretože sú dosť emocionálne nabité. Bola takáto scéna aj vo vašom príbehu, že sa vám písala ťažko, že dajme tomu aj vás samotného mohla rozplakať? No, tak já si myslím, že vlastně každý autor, když po sobě čte to dílo a edituje ho a prochází to těma revizema a tak dál, takže pokud ho něco tam jako nepřekvapí zpětně, nebo pokud tam něco nerozpláče, tak si myslím, že to nenapsal jako úplně nejlíp, takže určitě. Já si myslím, že minimálně 1 nebo 2 scény, když jsem ty revize prováděl, tak jsem říkal, no, a to nebylo tak, že bych se obdivoval, že jsem to skvěle napsal, ale prostě mi to jako zasáhlo, kam tak to je opravdu. Já ten se k tomu, že bych jako plakal, ale třeba hodně předářů mi říká, no tak na ten moment, a on je to většinou určitě minimálně 1 moment v tom románu, tak ten moment ten nás jako rozplakal, to jsem to jako nemohl číst dál. No. A môžu vás poprosiť aspoň v krátkosti prezradiť našim posluchačom tú scénu, ktorá je tak dojemná, alebo tak silná? Tam jich je víc, ale ta hlavní, taková neočekávaná, já jsem ji takhle napsal, je sebevražda kamaráda hlavního hrdiny, která přijde velmi, velmi nečekaně a víc jsem jí tam naznačoval takzvanou metodou předznamenání několikrát, tak samozřejmě ta postava vyličená jako velmi pozitivně a jako zvládá hezky a v jeden moment prostě spáchá sebevraždu. Tak minimálně ten moment, vím, že plno lidí řeklo, že mi a psali mi i z mýho okolí lidí, který to mají kamarádi, tak mi psali smutný SMSky, jenom ne, a to jméno, nebo něco podobného. Tak to byl takový zajímavý moment, že to bylo asi jako velmi, velmi emocionálně nečekaná a nabitá scéna. To sú veľmi dôležité spätné väzby pre každého autora. Rozhovor vám přináší REM, občanská tisková agentura. Váš príbeh čitateľov, naozaj, čo som čítala recenzie, veľmi hlboko nadchol a veľmi by chceli dočkať sa aj toho, že bude filmovo spracovaný. A každý autor chce, alebo väčšina autorov chce svojim dielom odozdať spoločnosti nejakú hodnotu, nejaké posolstvo. Je nejaké posolstvo alebo hodnota, čo ste chcel týmto príbehom odozdať vy? Já to takhle nemám, nebo já nerad, řekněme, nerad vykládám svoje díla, to je jako jeden moment. Druhá věc je, že většinou píšu jako velmi, velmi nečernobíle, to znamená, já neříkám tohle je správně a tohle je špatně, já vlastně kladu otázky, který by měl zodpovědět si čtenář sám a takže jako vlastně poselství je něco, co vlastně normálně jakoby neříkám, ale ano, jako určitě jsou tam podněty k zamyšlení, určitě jsou věci, které chci říct, ale říkám jako velmi implicitně a když už mluvím o tomto románu, tak ono, i když se podíváte na ten konec, tak on sice vypadá nějakým způsobem jako nadějný konec, ale dá se číst i jinýma způsobem, ale zase já jsem ho napsal tak ambivalentně, aby vlastně velmi záleželo na tom, jak čtenář uvažuje a jak interpretuje ty věci, co je mu blízký, co ví o historii a tak dále. Takže
nemám to tak, že bych jako uvozovkách předával hodnoty, to bych asi se stal radši, nevím, profesorem nebo něčem podobným, ale myslím si, že velmi implicitně se snažím naznačit nějaký směr mýho uvažování a poskytuju dost podnětů k tomu, aby se ten čtenář prostě nejen zamyslel, ale samozřejmě i ta prvotní funkce té literatury, nebo jaká ta běžná je, že chceme, aby ten čtenář pocítil, jak to vypadá v hlavě někoho jiného a v příběhu někoho jiného. To je asi ta hlavní funkce literatury v tom smyslu, že skoro žádný jiný médium mi takhle poskytnout nedokáže. Niektorí autori by sa teraz určite opýtali, čo urobiť, aby sa aj môj príbeh dostal do takéhoto výberu. Čo by ste im poradil? Já si myslím, že se nedá úplně poradit něco jednoznačného, protože v tomhletom výběru Buchset Berlinale zatím nebyla za poslední 20 let žádná česká knížka a může to souviset s plno faktorama, ale samozřejmě asi si vážili toho, že to dílo je nějak napsaný a nějaké oslovuje a má emoce a zároveň snad teda doufám je chytrý. Já si myslím, že to, co jim můžu doporučit, je to napište věci, které jsou univerzálně platné, nejsou platné jenom pro nějaký úzký segment lidí, úzkou, řekněme, národnostní skupinu v tom smyslu, tohle pochopí jenom Češi a nepochopí to nikdo jiný. Zkuste psát univerzálně a možná zkuste neříkat velký pravdy, ale zkuste být citlivý a zkuste využít toho všeho, co ta literatura nebo psaní knih vlastně jako prostředky nabízí. Film je něco jiného než literatura, určitě má úplně jiný prostředky. Taky i kdyby se ten román sfilmoval, tak může taky dopadnout úplně jinak, jako to známe z historie u jiných románů, ale prostě když píšete, pište prostě svobodně za vás, co vás pálí, upřímně a co nejlíp dokážete a pak už je to ne zas tak moc na vás. Môžeme sa tešiť na nejaký váš ďalší príbeh a naznačíte aspoň malinko, o čom bude? Já to mám tak, že jsem teďka v říjnu vydal svůj druhý román, který je úplně něco jiného a vlastně se týká blízké budoucnosti a proměny tohoto světa v ten aktuální okamžik. Ale co se týče tohoto románu, já jsem původně myslel, že napíšu jenom jeden kus, nebudu psát nějaký trilogie nebo pokračování a nakonec to dopadlo jinak. Takže v ten moment jsem dopsal takovou, řekněme, druhý díl volné trilogie a té volné židovské trilogie. A ten, když můžu naznačit, týká se asi pováleční doby a tentokrát je to velmi, jak bych to řekl, krvavá záležitost. Ale jako zapadá do toho rámce a zároveň obsahuje některý protagonisty z tohoto románu a plánuju samozřejmě i trojku tím pádem, protože jsem teda řekl, že bude trilogie a ta trojka vlastně bude něco, jako kdyby si člověk představil nepatrnou ztrátu po 20 letech, tak tohle je zhruba můj rozmysl toho, co bych rád vlastně napsal. Takže vaši fanúšikovia sa majú naozaj na čo tešiť. A ja sa ešte spýtam, je nejaká otázka, na ktorú by ste rád ako spisovateľ odpovedal, ale ešte vám ju nikto nepoložil? Těch je, třeba se mi někdo zeptal, kolik si tím člověk vydělá, nebo kdy na to člověk bere čas, když má i jiný zaměstnání. Ale já myslím, že co se týče literatury, tak dostávám ty otázky, nebo co se týče to psaní, tak dostávám těch otázek dost. Vlastně jedním, co mě překvapilo, zatímco u druhého románu, který ze současnosti se mě hodně ptají, jestli je to autofikce, tak u Nepatrný ztráty jsem jednou dostal otázku, jestli i to je autofikce do jisté míry. To znamená, jestli to obsahuje nějaké věci ze mě a z reálného života. Tak to mě překvapilo. To je otázka, kterou jsem nečekal, že někdy dostanu. Ale jinak si myslím, že takové ty běžné otázky jsem dostal. Co se týkají teda samozřejmě toho díla, nepamatuji se o otázkách typu nechcete jít cenou na kafe, povídat si o knížce. Takže tak. My sa naozaj veľmi tešíme, držíme vám palce. Už ten výber je naozaj veľký úspech. Veľmi ďakujeme za váš čas. Ja děkuji, já jsem moc rád, že jste mě pozvali a budu se těšit, že se spolu někdy uslyšíme. Rozhovor vám přináší REM, Občanská tisková agentura. Elimu Benešovi ďakujeme za rozhovor a teraz si vypočujeme ukážku z jeho knihy Nepatrná strata osamelosti v jeho autorskom podaní. Dosedli jsme k malému kulatému stolku v kavárně Valdek na konci náměstí. Výběr byl nakonec na ní, protože jsem to tady neznal. Nabízela, že můžeme ještě zajít do jiné kavárny tady blízko, Hlavovy. Ale mně se líbil ten název, takže jsme skončili tady ve Valdeku. Divím se, že to tady ještě nepřejmenovali, řekla Suše a rukou přijížděla po žulové desce stolku. Proč? Protože je to německý název.
Já myslel, že je to nějaký náš knížecí rod nebo tak něco. Možná. Ale německy umíš, ne? To je Waldecke, jako lesní kout. Pokýval jsem hlavou, nejraději bych jí vzal za ruku a nechal do sebe pustit znovu to chvění, jen jsem nevěděl, jestli by se mi nevysmekla, nebo by to prostě nebylo teď nepatřičné, tak jsem neudělal nic, jen se rozlížel kolem a vyčkával, než někdo přijde. Promiň, že se ptám, řekl jsem po chvíli opatrně. Jak to vypadá s těma papírama pro tebe? Nevím, odpověděla. Já vlastně nevím. Do toho přišel příliš úslužný číšník, objednal jsem 2 černé kávy s mlékem a cukrem. Vlastně jsem nevěděl, co jiného říct. Nikdy jsem v kavárně sám nebyl. Netušil jsem, jak se co objednává. Doteď jsem ani nebyl v obchodě. Měl jsem neodbytný dojem, že to všichni kolem nás vidí. Pro Ilze jsem poručil dezert, ostatně měli jen jeden, takže výběr byl jednoduchý. Erna mi zařídila nějaká potvrzení, jenže prý to nestačí a potřebuju další, pokračovala, když číšník odešel. Nej by bylo, kdybych prý vyvíjela nějakou odbojovou činnost. Zasmála se. Odbojovou činnost. Asi z Terezína. Vzpomněl jsem si na Emilovou příhodu ze svazu. Snad se to vyřeší, to jsou prostě ty zmatky teď. Co bylo, už není, co bude, ještě není. Řekl jsem a znělo to trochu prázdně, snad jsem to někde slyšel. Nechci se tím teď otravovat, aspoň, že nemusím nosit bílou pásku. Stačí, jak se mnou mluví, když si jdu něco koupit na lístky. Víš, že mám úplně stejné příděly jako za války? Jen na nich není Jude, ale Deutsche. Ještě, že nám vaří na internátu. Možná bych ti mohl dát nějaké svoje jídlo, řekl jsem na to. Mlčela. Obsluha donesla kávu a na malém talířku jednoduchý dort, který stačil k tomu, aby jí zvedl náladu. Má první káva v životě mi nechutnala. Když jsem do ní dal cukr a trochu mléka, dalo se to snést. Nevím, co na té kávě všichni mají. Péťo, řekla, když důkladně vyškrábala talířek, až to zvonilo. Poprvé mě vůbec oslovila jménem, skoro mi to přišlo dětinské. Uvažoval jsi někdy o tom, že by ses vystěhoval? Kam vystěhoval? Třeba do Palestiny, kdyby na to přišlo. Kdyby na to přišlo, co tím myslela? Proč se teď na tohle ptá? Vůbec jsem se o tomhle nechtěl bavit. Láska vraj strácaš zmysel pre ľudí. Kto to tvrdí, ten, čo nevie ľúbiť. Muž, prestávaš veriť v tento mocný cit. Žena, sedíš dívajúc sa do neba, pery sladkosť vína opila. Osamelá hľadíš do seba. Muž a žena, priepasť medzi vami. Každý ste sám. Uzavretí vo vlastných myšlienkach. Žiadne odpustenie, žiadna nenávisť, len hrozivé ticho. Nepreklenutelná nedôvera, a tak samota nie nevera vyhráva nad láskou. Ticho. Večná mreža medzi tebou, muž, a tebou, žena. Túžba po dotyku, nekonečná túžba po láske. Zabudnite na strach a vstaňte. Stratení v obrovskom vesmíre a láska v túžbe čistej spojí, čo bolo rozdelené. Muž k žene patrí a žena do jeho náručia. Slzy len láska vysúša. Ach, aké je teplé pohľadenie tvojej dlane, muž,
Aký je výraz ženy, čo nehu pocítila? Matka, otec. A život začína žiť. V tme ste sedeli, oči uprené na ďaleké súhvezdia. Že možno tam má láska pevné hniezda. Teraz sa dívate na seba a naplňa vás sila milovania. Opora, slzy v kútiku oka, ako topiace sa ľade. Lesknú sa tiež, ako by sa smiali. Žena, buď mojou dušou. Muž, dovol mi milovať ťa. Vidíte? A skoro ste sa vzdali, keď ste hlas lásky neopätovali. Podcast s Máriou do sveta príbehov vám prináša REM, občianská tisková agentúra. Priatelia, dostali sme sa na koniec dnešného podcastu. Na záver si pustíme poslednú moju zhudobnenú báseň Pre nás. Teším sa na vás na budúce a dúfam, že vám náš literárny podcast aj moje skladby spríjemnili dnešný deň. Od mikrofónu sa s vami lúči Mária Hušová z literárneho podcastu Z Márii do sveta príbehu a teším sa na budúce. No a priatelia, čitateľom skvelé knihy do rúk a autori, nech vám to píše. Literárny podcast s Máriou do sveta príbehov vám prináša REM, občianská tisková agentúra. Zámok Pandorinej skrinky praskol, spomienky zlomili všetky pečate, ako veľmi bolia, obkľúčili ma nemilosredne, opantali túžbou. Nebezpečná, šialená túžba stretnúť ťa, povedz prečo. Prečo? Zabuchni tých pandoriných démonov. Bojím sa tej noci, noci, kedy si ma ponížil, noci, ktorá ma zabila. Vyhodil si ma na križovatku osudu, nech si ma berie, kto chce. Ktorý mi sľúbil lásku. Musíš prísť, musíš. Ináč sa zbláznim šialenstvom zavrhnutých. Nikdy neotváraj Pandorinu skrinku spomienok.
budeš iba plakať, môžeš stratiť to, čo už máš, a už i tak nikdy nezískaš, čo si stratila. Literárny podcast s Máriou do sveta príbehov vám prináša REM, Občianská tisková agentúra.